Čus, tady Virtus. Máme tady další pokračování ze hry SnowRunner. A moment, chybička se vloudila, takže ještě musím přeskočit zpátky. Mám tady celkem solidní problém. Instýra jsem si vybavil opět těma na dlouhý klády. Ale co to udělá? Tohle. Nechápu, nevím, proč. No, že tudíž dáme teda správu nákladu. Dáme si klády dát na nákládací plošinu, prostor pro manuální naložení je blokován. A tak on tady asi vadí ten Ural. Dobrý, takže my musíme popojet zase s Uralem dopryč. Jinak bychom to asi nemohli tady nakládat. No je to teda komplikovaný, vzal jsem si i blbej přívěs, nějak jsem se v těch přívěsech ztratil, nech to bejt. Aha, ono tam nic není, dobrý, tak baští dál. V těch přívěsech jsem se trošku ztratil, takže mám dva přívěsy na krátký klády a pouze jednu pozici na střední, přičemž já potřebuji troje. Dvoje dlouhý klády, to přívěs tadyhle mám, auto tady mám, ale tady vznikl ten pitomej problém. A docela málo paliva máme. Idioté. Takže skočíme zpátky do Twina. 1, 2, 3. Ještě jednou to zkusím. Ne, prostě ne, nechápu. Takže já se pokusím to naložit manuálně. Na toho Urála. Jestli se mě povede to tam teda dát, jo. Mám z toho celá obavy. Ale uvidíme. Hence ukáže, buď to půjde, nebo to nepůjde. Já za sebou táhnu ten přívěs, taky dobrý, no. Super. Tak snad to nějak moc vadit nebude. Vyzkoušíme, uvidíme. Ježkovi zraky, já mám ten blbej, ne? Tak, otevřeme dolů. Chrámst. Ty kráso, on vzal všecky tři, no tak to čumím teda, no, akorát, že teda, my musíme teď opatrně to otáčet. No, už jeden vypad, dobře, s tím se dalo počítat. Já je tam prostě zkusím dát takhle, no, jinak prostě nevím. Jestli to nepůjde, tak to bude teda celkem problém, že ano. Tak, jdeme dolů. Co to je za divnou ruku, sakra? Každopádně tam ten je tam nějak nezrovna asi nej. Uvidíme. Stačím tam ještě tady tohle. Pokud se mě to podaří. No. Nedržím tě zrovna nejlíp. Ano, to se potvrdilo. Ale no tak, co to děláš? Jo, teď už to drží dobře, výborně. Takže to ještě zvedneme. Přetočit, zvednout, víc, přetočit. Nechtějí mě vytočit. Nechtějí mě nakaknout. Ježkovi zraky. No, to je přesně ono, že to nedržím uprostřed a už tady z toho trošku kvetu. Květům zdar.
Na s tím musím hodně opatrně koukám. No ale pak teda poladí tam ten... ten červený, no. Hajzlíke, hajzlíka. Majzlíka, pojď majzlíku. Co je s tebou, co se ti nepáčí? Jo, teď... no to je divný, ne? Co máš za problém, kámo? Moment, jo. Zkusím vyměnit auto. Aha, chybička, vole, takhle nemůžu. Hele, už je to zelený. Mod Ural. Já to musím zvednout, teď už to je zase červený, no tak, aby se v tom prasátko vyznal. Vyměnit auto za Twina. Proč? Proč? Kurva, proč? Takhle to nemůžu vést, to je nesmysl. To je kravina. Tak hold budu muset dvakrát, no. Nedá se nic dělat. Já se tady z toho zmensnu normálně. Nechápu, nechápu, kde se stala chyba. Jo. Zpráva nákladu. Jo, leda, že bych si je takhle propojil s tím, jasný. To by asi neklaplo. Na přívěs dáme dlouhý. Jo, leda, že bych to propojil takhle, ale nevím, jak, co by mi to řekl v zatáčkách, jo, takže tam to prostě dát nemůžu, navrch taky ne. No, takže vidím to tak, že se můžu sebrat a jet do kšá. Protože nesmysl, abych jel mašinku. Tady ten terén je totiž celkem dost brutální a pak si musím porazit s zbývajícíma dvouma, že ano. Já pak zkusím hopsnout do garáže ještě. A zkusit to znova napojit, jo, protože já nevím, už se mně to kdysi stalo, proto jsem to dal tenkrát jednou jenom na předek. Ale pak mě to zase plandovalo, pak když jsem to dal na zadek, tak už to šlo naložit normálně, takže tomu já prostě nějak nerozumím. Takže to bude, hele, je to vlastně úkol poslední, který mě dá nejvíc zabrat teda. A je to na dvakrát ještě k tomu, jo. Dlouhé klády třikrát, střední šestkrát. Aha. To bude prdel. Střední šestkrát, střední třikrát a já to mám na krátký udělaný. Bombastic, fantastic. Vezu to sem, takže zas přes celou mapu. Jako tady je ta jedna, jo, pila, druhá je tady. Myslím si, řekneš to tady teda takhle celý, jo, objíždět. Tak to je mu tadyhle. Akorát tady bude problém. Tady bude problém v jedný zatáčce. Tam to bude asi problém. Jako tady pohoda, jen ta jedna zatáčka a pak se trefit na most. Pak už by to mělo jít tak nějak normálně. Jen teda blbý tohle, já prostě budu muset znovu do garáže sundat to. Zkusit to znovu napojit. Nevím, co dneska odvezu, možná to bude, vole, na x epizod, na 3 epizody nebo na 4, já nevím, jo. Každopádně nemám vybraný žádný další mod. Teď jsme tady duc narazili. Duc. Nerad bych, aby se mě vyklopil ten zadek, jo, to bych mě asi... To je piča, vole. Co mi to děláš, ty kriple? No. Ten přívěs se nám bude asi trošku...
chtít vyklápět hajzlík. To není dobrý, ale... Malá zatáčka a takový problém a nás čeká velká zatáčka, velká brutální zatáčka nás čeká, jo. Ta je tak ostrá, že i ten nejostřejší nůž je tupý poleno. A já nic nevidím. Takže nevidím zase do zrcátka, že? Teď už snad uvidíme, ne? Zatím stojí. Zatím mi to tam stojí. Teda zatím přívěs stojí, nic jiného. Jako mohl bych jet s vybalenýma, ale mě tam chybějí ty desky. Takový ty. Přední a zadní. Ještě stojí, jo. Ještě to stojí a teď nás čeká nejhorší místo. Nejhorší, nejvošklivější zatáčka. Tady ta. Začte se podívat. Jsme v prdeli na samém začátku. Jo, tak to bude asi prdel. Teda koukám. Moment, děláme to... Stůj, hajzle! Děláme to trošičku jináč. Aha, asi neuděláme. Musí ničeho chytit. Nebo je, počkej. Já se zkusím chytit tohletoho stromečku. Že mě to táhne celýho. Jako, dobře, potřebuju celýho, jo, ale... mě to převrací. Tak. Tahej. Ty krásu! Tak, hele. Dobrý, no. A nezastavuj ty hajzle. Ty krásu. Wow, jedem. To vezu jedny klády z dvojich. No, to bude ještě teda hodně zajímavý. Co je zase? Aha, špalíček. Někdo tady nechal vysoký pařízek. Sprořízek. Ale to je fakt na převrácení. Že se převrátil. A klády jsou v prdeli. No. Tak dlouhý klády už nemáme. Super. Dlouhý klády jsme ztratili právě. Srandy kopec. Já se vám na ten poslední úkol, kamaráde, asi vyseru. Nebo pro ty dlouhý pojedu. Já si tam asi nepomůžu. Protože tam ten terén je totálně debilní. Hele, já to nechám tady bokem. Nebudu se tím dál zabývat. Momentálně. Tak a musím vyřešit, tady to je na střední klády. Jo. No jo. Že to si nějak nepomůžu. Já budu rád, když odjedu s tím, co mám. Jo. Takže kámo. Támhle máme... Vyměníme auto, vezmeme tohle Urala a tady to máme teda na tý krátký. Tenhle je na krátký nachystanej. Počkej, tady pařez, jo. Ty vole, snad není možný. T
To si děláš prdel, ne? Je tady něco pevného, co mě udrží. Uší teda, ale... Měl se na to, vykašlu na ten úkol. Dobrý. Dobrý. Ty dlouhý klády bude veliký problém teda. Jak vidno. Takže vezmeme ty střední. Správa nákladu. Správa nákladu. Kecám krátký. Jedna. Co blbneš? Já to chtěl na vlek. Tak, máme krátký. Fajn. Tady to je jakže... střední a dlouhý troje. Střední šest. A ty druhý se povezou až sem. Já potřebuji udělat ty první. Druhý mě to prostě, vole... No tak... Počkej. Dovezu normálně, co naložím. Odvezu. Takže naložím všechny krátký. Jedny střední. A... Ale mě jsou krátký k prdu. Pak už. Já potřebuji prostě jenom krátký. Krátký mám, jedny jsem dal, dám tady na to a pak potřebuji prostě ty střední. To je kombinace, co ty vole. Čkej. Krátký budeme dávat tam, ne, střední. Přívěz je na střední. A... Já budu potřebovat, ne, přívěz jsem na krátký, já, ne, ty vole, to jsem se do toho zase zamotal, že, suprově, s tímhle odjedem. Pokud se nám to podaří, to je na stream, na streamování, tenhle ten úkol. Ale to nedám s nervama ani. Co na to podívej. Tenhle šunt se mi tady zas někde zasek, vole. Jo, on se mi zasek od toho, tady toho, jasný. Kde to šáhnem? Támhle si šáhnem. Tak, ono to jde i tamhle přes paseku. Ale ten úhel je takový blbej. A... Nevím, jak by to dopadlo, takže mě automat udál. No, a my musíme tady nějak tam couvnout. Jo, hezky to děláš, ano. Dobře no, tak takhle ne. Jo, tak to ne. Tam vidím pařez, tak se chytnu jeho. Postavil se na kola, výborně. Tak, správa nákladu. My vezmeme ještě ty čtvrtý krátký. Čtvrtý krátký. Auto dáme. Je, jak se styčil. Auto dáme ty střední. Teď bych potřeboval ty střední hodit tamhle dozadu, jo. Správa nákladu, ale mi to asi... No, mi to zase tady zablokovali, jasně.
To je přesně ono. Tak počkej. Já s tím popojedu. Nějak šikovně. Ať neblokujem ten vjezd. Tak já to pořežím s těma dlouhýma, to teda nevím, protože odsaď normálně neodjedu. Já jsem ani nemusel tak daleko, že? Správa nákladu. Počkej. Jo, správa nákladu. Nakládací plošina je blokovaná. Jak je to možný? On tomu ten přívěs furt vadí, jo? Hoší teda, ale... Já se na tenhle poslední úkol vážně vykašlu. Teď se tady převrátím a budu zpívat do Haleluja. Takže já tě ho posunu, no, kousek teda. Jo, teď už vám snad nevadí, ne? Možná tam budou vadit ty dlouhý klády, jak tam leží. Správa nákladu, dobrý. Takže střední už můžeme tady. Náklad v zóně bude zničen. Přijmeme. Přijmeme. A přijmeme. Tak. Je to nachystaný, teď se tam nějakým způsobem dostat. Náklad je zničen, ale přitom tady leží dál. Zajímavé. Leč je to tak. Stůj! Žádný lehání, prosím tě, jo? Já bych si to mohl hrát i na sebe, ale... Ne, já to zkusím hodit. Prostě. Hele, jsem dost blbě. Celkem nebezpečně. Tak, stůj. Ovládání jeřábů. Ne, nejde to. Sice ta možnost tady je, ale nejde to. A jsem docela daleko. Jsem daleko, já musím ještě coufnout. Žádný lehání, jo, ale tady na tom, no tak, klid, klid, sklidni se, prosím tě. Podívej, vidíte ten rozdíl? No hele, buď toto půjde, nebo to nepůjde, já se s tím... Nervovat nebudu. No až převrátím i ten levelek, tak... No to postrácím, to je jasný. Takže tohle se mě absolutně nepovedlo. Absolutně, totálně a fatálně, jo. Takže pro ty střední kláry prostě se zajet bude muset. No, jak já to udělám, hele. Já stejně musím s každým autem zvlášť. Tady máme ale brutálně málo paliva. No a já nemám z čeho dotankovat ani. Vyměnit auto, mod Ural. No a pomalu teda vyrazíme s tím letím. Budu doufat, že někam dojedu. S těma dlouhýma teda, to jsem teda nasranej. To bude teda ještě vlčíček.
terén zde být velmi špatný. Pak ještě zbývá jedině vzít vleky s bočnicema a naházet to na to. No, uvidíme. Uvidíme, kam se dokotrcám s tím letím. A jak to dál pořeším. Třeba bych aspoň něco dovíst. Aspoň něco. Takže dovezu aspoň tohle. Stejně mašinku nepojedem. To jako v žádném případě. Že to bude čistý sadomaso. Z toho jsem měl hrůzu, protože jsem si to nechával nakonec. Že bude problém. A je. Ty jdeš hodně pomalu na to elko, ale teď jde dobře. Mně přijde, že se mě to auto jelo hůř, než když s ním jdu zpátky. Nebo je to tím, že to je skopečka? Těžko říct. Já juknu na mapu, kam se skutáleli. Až dolů k řece, tyjo. Jsou až dole u řeky, tak půjdu lovit dlouhý kláry dolů do řeky, ne? Já se posedu. Tak, tady je ta kritická zatáčka a ještě kritičtější rovinka. No. S tímhle tím se přeci jenom vytočíme líp než s Twin Steerem, protože Twin Steer je velice dlouhej. Tady navadí ten gumák, ale dobrý zatím. Zatím dobrý. A kde nám to hapalo? Tyjo, to je se šup zrovna tady. Bez šance to bylo. Podívej, mě ty koleje ani nepustěj. Hele, dáme takhle. Stejně jdeme na jedničku. A kde pak mi to žuchlo? Támhle asi. No. To je ono, no. Mírná zatáčka, já jsem byl moc vlevo. Jo, ono to je taky pěkně slušně zkosený. No a tady mě ten vlek sjel, že jo. Hajzl. Takže to byla moje chyba, logicky. Drž. Drž, hajzle. Takže dneska si odvezeme střední kláry. Příště si, ne, krátký vezu, a ještě nedovezu všechno, jo. Tyjo, Maxi, neprtně tady. No, s Twinem by byl i tady problém dost velký. Vinovi snad tam tím autem dojedu. A do tanku si stvina trošku. Wow! Víš, tady by se eventuálně dala jet mašinka, ale je tady vysoký riziko právě převrácení toho přívěsu. No. Tak dáme zase u závěrku a šouráme se dále. Hele, už nám začíná večír, no tak to jako za půl hodiny jsem toho moc neudělal. Stačil jsem to převrátit. Špatně naložit, špatně nasadit, no. Kruci písek. Já pro ty dlouhý budu muset, no, tady, no. Jedině tady. Tudy, ale tady ten terén je taky takový. Jako je to štreka, jo. Kdybych to měl tady celý objíždět. Tady to je podstatně blíž, jenom problém s tím se odsaď dostat.
Jen ten problém se odtud dostat, to je podstatný problém. Pojedeš nebo budeš hrabat? Jak to vidíš, kámo? Blbě, viď? Já taky. Počkej, kam jedem, vole? Jo, my jedem ne spodní cestou až sem. Směr Tatra. Směr Tatra jedem, jo? Jeden krátký mezičas, když se tady zastavíme, aby jsme si trošku dotankovali. Ne moc. Mě tady zbyde pro další vozidla na příště. Tady nám to jede nejhůř kvůli tyhle ty cisterně, protože tady to máme nejrozježděnější a nejhorší místo. Zpomalíme. Ještě víc pomalit, ne? Pěkný, jo? Takže. Dáme dotankovat. Trošku cvrknem a můžeme pokračovat. Jedeme dál. Tohle cestou pojedu ještě moc krát, takže je to nezáživný, nudný a pomalý, takže já tohle tady snímat nebudu a uvidíme se asi až tak na tom mostě. Dřív ne, určitě ne. Tak. Nejhorší úsek máme za sebou, což je celá tahleta cesta až k tomu mostu, která stojí za úplný houby. Za tou cisternou jsem v jednom místě celkem uvázel, to už nechtělo ani jet. Tak teď už se tam snad dohrabeme. Jo, teda je to Saigon, je to Saigon. Nejhorší je u toho Twina, že to zjistím zase až tam, jestli mi půjde naložit kláry nebo ne. Nemám představu, jak to budu dělat. Skutečně. Ty dlouhý kláry, to bude problém. Wow. No tak, kamero, neplaš. Takže tohle dovezeme a dneska šmitec, tyhle epizody. Příště dovezeme asi ten zbytek snad. Já to ještě zkusím nějak vymyslet. A ty kdlouhý klády v další epizodě. To bude prdel teda. Futajble. Už teď se mi ježí všechny chlupy na těle. Jo, hele, on mi tady přívěs smykuje, jo. Si děláš srandu. Je to tak vyschlý. Konečně normální jízda, hurá, aspoň tady člověk může jet normálně na plný plyn. No, na plný plyn jedu furt, že jo, vlastně, ale normálně, že se to rozjede. Takže to bude, jak říkám, peklo s kládama. První epizoda. Další pekelný epizody nás budou čekat. Jak pak to chcete? Tadyhle někde. Kurva, kam to chcete hodit? Ježíš Maria, za tu odbočku minul. Mě snad vomejou, ty vole. To je sen. Počkej, tenhle strom nám nevadí vlastně. Takže pohoda. To je ten průjezdnej. Zrovna ta cesta je tady tak schovaná, šikovně nenápadně. A ne, není schovaná, jen já jsem blbej. Takže první třetina mise je tady. Skoro. Hej, co ty tady děláš? Jo, oni tady mají málo dřeva, jenom ještě musím vozit, to je dobrý. Tak jo, něco jsme dovezli.
No a příště zase budeme pokračovat, takže dneska je to všecko. Přeji pevný nervy sám sobě i vám a příště zase čus.